哇，贵吧？No nic, dámy a pánové. Já se omlouvám, že takhle žeru zase při natáčení, ale já mám hrozný hlad. Nicméně vás vítám u pokračování a u prvního partu třetí mise Moto Party. Sedíme v Bolt AC, jak jinak, nebo je Bolt Ace. A psali jste mi, že chcete pokračování toho Let's play, jak jsem byl světovaný ty první čtyři party, nebo kolik to bylo. Teda já jsem nebyl světovaný, ale to je jedno, to neřešte, co jsem byl. Problém je v tom, že to nedostanete, protože prostě ne. Já už to nechci znova, protože to bylo fakt hrozný. A vůbec se dím, že to mělo takový úspěch, takže jako to si naserte, to jako vůbec nebude, prostě Paulí ty vole, to úplně odmítá, všichni to odmítají. Kdo se tady vzal? Ne. Jo. Mimochodem. Já už jsem dožvejkal, takže teďka to asi bude v pohodě všechno. Jak uhybáne. Tyhle bacha. Já nemůžu moc zajíbat, můžu to snad ještě. Takže já se ještě napiju. Jo, jízda na červenou. Takže já jsem se teďka napil a vzhledem k tomu, že nevím co. Vzhledem k tomu, že nevím co, protože já jsem nějaká začal sice nahrávat, ale jsem úplný dement, protože asi dlouho nahrávat nebudu. Vzhledem k tomu, že mi tady píše furt jeden úchylný kámoš a chce se ho furt chodit ven. Což mi teda nevadí, protože vždycky koupí něco pěknýho, čím si to u mě vyželí. A nemyšlete, proč tam manuál, tyhle. Nemyslete na nic gejskýho vyprasata, takže to je jedno. A já jsem si vlastně vzpomněl, že mi psal, že přijde za chvíli. Což je u něj sice asi za půl hodiny, ale on mi to psal asi před půl hodinou, takže teďka tady někdy bude. A jestli teda přijde, tak to je v řidi, protože já se velice omlouvám, ale on je důležitější než vy. Ne, kecám, není důležitější, ale tak prostě věci zadarmo jsou prostě lepší a dobrý. Věci zadarmo jsou prostě dobrý, ty se neodmítávají, jak teda plány. OK. Jasně, on to vlastně nemá ručku. Potichu, ať nevzbudíš pozornost. Buráky rozmať pálkou a ohňostroj si nech až nakonec na ten nejlepší. V té boudě by mohlo být něco pěkného, zkus to omrknout. Hodně štěstí, kamaráde. Zajk. Díky. Jasně. Díky. Takže jo, to ještě zvládneme. On to má ke mně docela nějakou štreku, takže. Než sem dojde, tak se z toho posem. Tak. Teď to udělám stylem, jakým jsme to dělali na rofopu. Nebo ne, nebudu to dělat, nebo jo, možná. Mám to dělat klidným, nebo? Já nevím. Hlavně nenápadně. My jsme si zjistili, že i když jdem a nemáme v ruce palku, tak mi vypadá stejnou, protože by nás zase sadlo nějak odhalit. Rozstřílíme je samé! Kurva, Santa i vlastně není. Cože? Všichni ke mně. Cože? To je rasismus vůči Tommymu. Ty ve, ti do prdele. Paulí, zdrháme, je to past. Kurva, bomb. Co blázníš? Musíš zničit ty auta! A jak ty vole? No ty vole. Kde může být? Kurva, co děláš vole, už jsem do toho nastoupil.
Jdem! Akce! Jasně, a po nich nejdete, vole. Hovno, vole, raser si. Ale teď to... Hej, to byly drifty jak s ručkou, ty vole. Drž bubu. Nechám se na ten nejlepší. Já musím na jako naběhnout a sejmout tu palku, protože tady ta bouchačka mi fakt nestačí. Na tady toho kreténa. Kurva! Locked! Ale počkat, teďka se najednou víc neděje. A předtím, když jsme jako ještě jak po nás začali šít, ne? Já jsem jen obyčejný zákazník. Vole! Co děláš? Teď já jsem se přišel jenom napít. Prosím, nech mě žít. Alright. Ty vole, pičo. Mise uprchlík, třetí mise, teda druhá mise, vole. Nabíjet! Tak mi sakra pomož! Yeah, reload, bitch. Citlivost tak svině. Prostě... Trust mouse, what the hell. Ty vole, co děláš? To je zahraný bolt! Ty šmejde jeden. Tak. Kamarád na... Kamaráda mi asi někde přijel bolt, nebo co? To nevadí, já aspoň stihnu dohrát tuhle misi. A vezmu si k tomu housku. Ne, nebo že hra vyuče. Ty ve, co to kurva je? Tyve, co to bylo za animaci, ty vole, to jsem ještě nikdy v životě neviděl. Nechte mě být, prosím. Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej. Tyve, a střílí tady po tobě někdo, tak se uklidni. Prosím, nech mě žít. Tyve, nechal bych tě, kdyby zdržel hubu. Kde seš? Nechte mě být, prosím. Tyve, já tě najdu, ty zmrde. To jsi ty? Prosím, nech mě žít. Ve mě tak činí sedete v téhle misi. Bourák, kdo zmať pálkou? A molotov, si necháš na konec na ten nejlepší. OK, boss. Mám ženu a děti. Vrať se do Salieriho teda plánu. OK, boss. Berem Falconer. Počkáme, až to boukne a jdem. What the fuck? A bacha, teďka pojede Pauli ve svém novém boltu. Dáme race Pauli, pojď. Spojka a... Ale ne, jsi to celý posral. Nevadí, jedem. Opravdu trapný klakson, musím říct. Nejlepší, když Pauli jede s tím boltem, ty vole, do toho tunelu, protože tam turuje, ty vole, 90 a pak BOOM, narve to do sloupu. Ale že by Pauli už je. Ne, Pauli, Pauli už dostal tvé drift tam někde. Snake on drift. Pozor, jdu do prostě celnice. Ale čím jako dorazí. Tvé cože?
Jo, má se prostřenout tu pneumatiku. Tak tomu říkám fail, Pauli. Ukaž, já ti si pomůžu. To neubrzdívat, tam narve nějakého sloupu a už to vidím. Ještě z druhé strany. Kurva, jde mi jeden náboj. To hledám. Jaj! Vénost, tady to neubrzdí. A bacha, policajti, baseballová palka. Ale už jede, vole. Jo, ale snaží se, hoch. Snaží se, snaží se. Jedem, Pauli, jedem! Takový drift. Pauli, se nezdáš? Oh, Pauli. Kurva, Pauli, to jsi moc nevychytal. A kamarád už zvoní na dveře. Oh, to je špatné, Pauli, jeď! Jeď! Jeď, dělej! Co to bylo, ty vole? Jeď, Pauli, jeď! Jeď! Uuu, 360, exis more. Počkat, já stej počkám na něj, až bude výjíždět do toho kopce. A mezi tím budu zařovat na něj, že za chvíli jedu. More, za chvíli. Tak koukám, že jsem přišel v pravý čas. Pauli, to turuje, kurva, co děláš? Jo, Pauli, jedem! Oh, on to vyjel, ty vole. Pašák. No nic, na tebe nemám čas. Pane bože, pozor! Zakousnu si housku. A končím tento park, dámy a pánové, oficiálně opět neúspěchem. Nevadí. Já to bota slyším až sem, ty vole. Aha, tento bolt. No nic, dámy a pánové. Na Paulího čekat nebudem. Nebo čeho, počkáme si, podíváme se, jak tam vydriftuje. No takhle vyjde, kamarád, si mezi tím dá hezky cívo. Já pak přijdu a voila. Bolty. Ale to je Paulí, ne? Pauli! Ne, to není Pauli. Pauli vyjede tamhle s druhou pánu. Jo, už je jeden. Takový drift, ty vole, to ne. Tak úplně jale, já to já držu, vole. Pauli! To je v píči, ty vole. No to je jedno. Já se s váma loučím a uvidíme se u příštího partu a zatím BOLT! Aha, ještě cutscenka vlastně. Nestačili říct ani teraplán a byli bez teraplánu. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráku. A než se z toho zpamatovali. Nestačili říct ani bolt a byli běžná rutina, vole. Takže já se s váma učím, uvidíme se u běžné rutiny.
Čus.